Jak probíhal druhý den semináře, bylo celkem 6 účastníků s koněm. Záměr byl hluboké spojení s koněm, vyřešení limitujících myšlenek a přesvědčení, které vedou ke svobodě a propojení, vyřešení aktuálních strachů, které se v majitelích otvírají a s koněm nyní zažívají a řeší. Každý majitel si vyzkoušel na začátku propojit se hluboko sám se sebou skrze mé vedení. Stálo se vedle koně a díky mému vedení jsme docházeli ke správným utvářením myšlenek a řešení. Vyřešit si hlavní myšlenky, energii, jak ji přenastavit, přetvořit v realitu. Většina účastníků pracovala ze sedla, ale i chvíli ze země. Po spojení se účastníci vydali do sedla. V sedle jsem je nejprve vedla, kdy měli za úkol se napojit na koně ze sedla. Když byli připraveni, ukázala jsem jim práci s nákrčníkem a šli samostatně jezdit. Každému to šlo tak, jak nejlépe uměl. Měla jsem tu čest pracovat s mulou, kdy jsme s paní pracovali jen ze země. Učila jsem jí komunikaci skrze řeč těla a jak se postavit do své vlastní vnitřní síly, nastavit hranice, udávat pokyny, a to bez biče, protože mula byla dříve vedená pouze bičem a nátlakem. Učila jsem majitelku vést, ale ve své vlastní vnitřní síle. Byla to lehce odlišná lekce. Každá lekce byla jiná. Každý z nás jsme individuální a dokonalí, přesně takový, jací jsme. Každý máme tu míru a hloubku propojení s koněm zcela jinde. Někomu to šlo hned, někdo potřeboval více času. Co o semináři říkají účastníci? Jaký to bylo? Výborný. Jaký to bylo? Bylo to skvělý, pokud někdo chce poznat samu sebe a zjistit problém ohledně svého koně, tak je potřeba začít u sebe a určitě doporučuji tenhle seminář, opravdu to stálo za to. To bylo? No úžasný, jako úplně skvělý, plný prostě emocí a jako člověk zjistí, jak prostě všechno funguje najednou úplně jinak a jak se dá hrozně jako dobře pracovat s energií. A hlavně, co je nejdůležitější, musíme se naučit pracovat sami na sobě. Jako. To je asi nejvíc, co si z toho člověk jako odnese, protože to je to nejdůležitější, ta práce sami na sobě. A za pomocí jako těch koní je to úplně, já nevím, co říct, je to úplně fascinovalo. Jaký to bylo? Bylo to velmi intenzivní, naplňující, skvělý, plný propojení a pochopení, že všechno je v naší hlavě a v nás. A jsem strašně šťastná, že jsem to mohla absolvovat.